V posledním podzimním utkání okresního přeboru Vyškov ve fotbalu mužů ročníku 2022 až 2023 přivítala tělovýchovná jednota Vícemilice na domácím hřišti fotbalisty z Komořan. Od prvních minut probíhal vyrovnaný souboj s několika šancemi na vstřelení gólu na obou stranách. V tomto směru byli šťastnější hosté, kteří se ve 30. minutě ujali vedení Ondřejem Klusákem, kterého po centru z pravé strany neuhlídala domácí obrana. Vícemiličtí znervózněli a nechali několikrát vyniknout domácího brankáře Jana Plška. Sami pak nadějné příležitosti nedokázali do poločasu využít. Po změně stran pokračovala nervózní hra domácího týmu. Ta vyústila v 63. minutě vyloučením Jana Rusňáka. Domácí šli do 10 a o minutu později prohrávali 0-2. Do brány se po chybě domácího brankáře trefil komořanský Štěpán Paulík. Domácím se i přes oslabení v 69. minutě podařilo po trestném kopu snížit Markem Havránkem. Vícemilice ožili a snažili se vyrovnat. Snahu však zhatilo další vyloučení Viléma Horáka v 76. minutě. V dalším průběhu utkání již vícemiličtí neměli sílu na změnu skóre. Naopak Komořany v 81. minutě spečetili stav utkání Martinem Jakešem na konečných 1-3. Vícemilice se po tomto utkání dostávají do ohrožení sestupu. Současně jsou na 11. místě tabulky s pouhým bodovým náskokem před posledními Křižanovicemi. O mnoho lépe na tom není ani další tým Bučovic, FC. Ten po prohře v Letonicích, taktéž 1-3, sídlí na 9. místě s náskokem 4 bodů na posledního.